Dneska si zahrajeme nějaký Bed Wars, ale dneska to je speciální, protože budu jenom po postelích. To je šílené videjko. Nikdy jsem nehrál, že jdu jenom po postelích, takže jdeme na to. A jdeme na to, takže teďka si nazbíráme nějaké věcičky. Takže dneska plán zní, že si prostě nazbírám věci. Nazbírám si tady nějaký blbiny a poběhu hnedka po postelích, protože abyste se nenudili. Už nedělal nějaký blbiny, abyste se vy nenudili, protože já vás prostě mám rád lidi. Já vás miluji. Tak, bum, bum, bum. Potřebuji ještě nějaké věci. A ještě nůžka půjdu. Seřadíme si invent. A jdeme na to kámo. Takže nejbližší betka. Já půjdu středem na tu betku. Protože s tím věcem mě nebaví. Takže dneska fakt hodněkrát zdechnu. Takže jdeme na to. Tak, bum, kill. No, pokládej se do. Tak, aspoň se mi zničil postel, let's go. Tak. Můj teammate to poslali v backu. Kámo, dneska se cítím mega dobře, kámo. Mega dobře. Dík. Kámo, bude mě dal prostě 6 emeraldů. Tak to si koupím invisku. Asi. Tak, tohle si koupím. Tohle asi si koupím. Ender Pearl. Jestli koupím Ender Pearl, to určitě budu potřebovat. A koupím si invisku. Tak seřadíme si. Ještě bych si koupil Fireball. To by se hodilo. To bude úplně legendární videjko dneska se cítím. Tohle video prostě kámo dostane 2 miliardy. Tak, bum, bum, bum. Seřadíme si invent. Kámo si koupím luk. Kámo si furt řadím invent. Teďka si teammates budou myslet, jakýho mají na týho teammate, ale popravdě já dneska mám jenom dobrý den. Ale zelená už je down. Modráka mám po. A já jdu po červeníka. Když tam je felák. Tohle bude jen takový trochu fake. Já ti jdu pomoct, bráško. Se strašně bojím to kámo na videu spadnout do vody. Do piči. Jo, tohle se mě nepovedlo. No tak jak už jsem vám říká, tohle neumím hrát. Kámo, teďka na mě budou teammate úplně naštvaní, protože kámo jsem promarnil 6 emeraldů.
Ale teďka jak čekám, tak napište do Emeraldu, do Emeraldu, hodně dobrá čeština, do komentářů napište, že jestli vás baví normální video z Bedwarsu, nebo jenom takovýhle, že jdu jenom po postelích, jo. To určitě je velmi tajemné. Tak, podle mě vás víc budou bavit tyto, protože to je takový víc energický, víc všechno. Super locked-in, kámo. Já jsem se bavil. Doufám, že tohle video nedostane žlutý dolar jak video s Reelskami. Nechápu, proč všichni kámoši říkají, že to bylo nejhorší video. Já jsem to video ani poprvé nestříhal. Kámo, jsem totální nubák. Ty pičo, co mám z myší? Já jsem si asi, kámo, rozbil myš, no, v pohodě, naštěstí. A úplně divně klikla, úplně byla zasekla. Jo, děvko, jdeme na to. Jo, kucí. Dneska to fílu na vid. Nebo na rozflákaný počítač, nevím. A podle mě to vyhraje podle mě to vyhraje vyroutí mocí, protože kámoci jsou mega, oni asi hrajou to kámoši spolu. Protože to by pak nešlo. Víš co, já jdu potom červenou tam. Já jsem Jarda Kůže. Mohli bychom někoho raidnout jako z boku. A to jsme my. Na modrou, takže asi je neraidnem z boku. Dohan. Počkej, mám 2 kg. Co na to? Nekám, já jsem darný maléza. Hajzle. Pojď po mně. Ale dneska nějak nadávám, bych měl přestat, jinak dostanu zase žlutý dolar, já radši zelený. Ale já nechápu, kámoši říkali, že nejlepší video bylo to s Reelskama, ale kámo, má jenom 30 views, ale jako druhý nejpopulárnější. A kámo, vůbec jsem ho nestříhal, protože mě se to nějak rozbilo. Co budu vařit, kámo? Já ho jdu zkusit. Stejně nemám nic dobrého u sebe. Ahoj, týmejti to potáhne, neboj se. Protože má zelenou vlnu, kámo. Já nemám firebally do háje. Dochajžlu. Ty vole. Zase jsem si rozbil myšku. Jsem nasranej, vole. Koupíme si asi toto a koupíme si luk, protože Lingangovi. Tak a potřebuji si koupit šípy. Já to jdu snajpovat, kámo. Už mě nebaví.
zničil jsem jednu a teďka jsou jenom kámo nějaký tryhardy. Počkej, červená nemá postel, ale oni jsou taky docela. Teďka mi zdechla postel. Kamo, oni tak a je to GG, kámo. Já jdu na modrou. Počkej, oni teďka rajdí, takže to měl stihnout. Tak to bylo nepromyšlené. Já si potřebuji koupit toto. A já jdu tam. Počkej, já se ještě koupím farbol, tě můžu hodit bloky. Ještě potřebuji farbol. Mě zajímá, kolik mám smrti. Ale chci pro mě teammate. To je velký špatný. Jdeš takhle hnedka na ostro s dřevěným mečíkem. Počkej, oni jdou na nás? Já ho zastavím na středu. Nebo sám chcípnu. Počkej, já už tam na pojistce. Co to je za mrtku? Já jdu na vojsku kanál. Je to čičika. To prostě mega najít. To nejde. Kucí je to výjedi. Budeme slušní. Já jdu cípnout. No, GG. Já bych tímto tuhle hru ukončil, kámo, bylo to hodně zajímavé, ale ty vogo. Kámo, co mám dělat proti tak mega dobrým typkům. Sice jsem jako vyřadil jsem úplně zelenou, ale nedá se nic dělat, takže tímto vás zdravím, ahojda.